Ve středu 17. září se uskutečnil první ze série veřejných závodů Kralupy Orienteering Cup Open. Startovalo se pod tenisovými kurty, kde byl i cíl závodu. Zde si soutěžící vzali mapu města s dokreslenými cestami a s její pomocí absolvovali určenou trať. Kratší trasa určená pro kategorii HD12 měřila 900 metrů. Závodníci nad 12 let vyhledávali 8 kontrol, které vytyčovaly 2,7 km. Postupy nebyly nikterak složité a protože ani dohledávky nečinily větší problémy, byli jsme svědky poměrně rychlého závodu s vyrovnanými časy. V kategorii HD12 suverénně zvítězila Petra Mikšíčková, druhý skončil Jan Vejrosta a třetí příčku obsadil Ondřej Kol. Mezi žáky do 15 let zvítězil Jan Hafner, který o 3 dny dříve vybojoval 9. místo na mistrovství České republiky v rádiovém orientačním běhu. Druhý doběhl Petr Machota, před třetím Ladislavem Vosáhlem. O něco méně se dařilo úřadující druhé vícemistryni České republiky v ROB, na kterou zbyla bramborová medaile. V otevřené kategorii nad 16 let nejlépe zaběhl inženýr Zdeněk Vejrosta, druhou pozici obsadil Zdeněk Mikšíček a na třetí příčce skončil Tomáš Tlustý. Výsledky z tohoto závodu se započítávají do žebříčku Kralupy Orienteering Cup Open. Bude je vždy 15 nejlepších z dané kategorie. Při posledním finálovém závodě se uděluje dvojnásobný počet bodů. Další soutěže zařazené do žebříčku Kralupy Orienteering Cup Open se uskuteční 8. října v Lutovníku na konci Lutovítovy ulice, 22. října u lávky přes Vltavu na Lobečské straně a 5. listopadu pod schody na Hostibejk. Pořadatelé vřele doporučují se na jednotlivé závody předem přihlásit. U větších skupin jde o nutnost kvůli zajištění dostatečného počtu map. Můžete tak učinit na některém z tréninků orientačního běhu nebo rádiového orientačního běhu, například na adrese Sportovní klub orientačního běhu Petr Šejba, ulice Jana Palacha 265 Kralupy nad Vltavou.